Lukáš Konečný, dvakrát třetí na mistrovství světa mezi amatéry, v současné době velmi úspěšný profesionální boxer. Přesně tak, Lukáš Konečný říká, že to není žádná prdel, protože ví, o čem mluví. Lukáš, já si tady nechám chvilku, blahopřejeme vítězi, čest poraženému. Jinak Lukáš Konečný, nedávno z toho mohli vidět v Lucerně, ale hodně blízko se blíží večer pro Haiti. Takže Lukáši, vy uvidíme tě tam. Tak určitě jo, já se na to plně připravuju, už mám konečně soupeře, velice kvalitního Maďara, takže já se plně připravuju, už to jsou nějaký dva týdny a vlastně se to blíží. Kolikáté to je? 13. 12. 3. 12. 3. Arena Millennium. Přesně tak. Další pozvánka na kvalitní box, díky Lukáši za předání cen a za skvělou propagaci dříve amatérského, v současné době i profesionální boxu. Hodně úspěchů a doufejme, že přijde velký světový titul.